nastavenie teda križovatky kričujú, ale igali to, hej, to fiaj, tak to strašný tlak na nervy. U nás už domácnili, to nerobí. Ale ja som to tým rozmýšľal, že tento výrobok je, a predávam to tento výrobok je viac. Určite je odkúkaný, ktorá to tým padne a predá sa aj peniaze, že ani tak človek nemá šancu. Děkujeme. Ty máš aj spíš vidět. A to je až takto sjaký. Co? To je to sjaký. Nemusíš mi poslat 2 litrovou flašku, stačí, když odleješ. Do obálky, hoď mi tam pár, čo ty to dá? Do bublíkové. Samo. Ještě pořád cítím pálení ty papriky. Až jsem se to snažila Vidíš, a nejde to. Takže ruškáče je. No jsem měl teď tu zelenou papričku s olivou a mám takový trošku strach, že aspoň 5 minut přestávku. Made in Valašsko. Záchody jsou na Africe. Proč to neexportuje? Já tady mám žaludí dobré. Já to exportuju. Kdyby tady byl Leoš, tak ti potvrdí, že zasílám podpůrné balíčky. Ale si to nerobí? Ty chceš Jančo? Třeba. Počkej, neruš. Pejskáte se teďka my jako s mojím papem. Že vůbec evangelický farář, ne? Tak jako můj pap říkal, že to nebudeme nějak moc vypalovat do kočuně a my jsme se na druhý den domlouvali, že dáme sraz kerkyře, jako jo. A tak my jako jsme tam sedli, tam place tam a teď mi jako kafe, jo. A přišla Pavlína a taky ten hlas. Teď si normálně začala motocykl, normálně očistulku lezli a říkám, dobré, tak jsme to cykl, dali jsme pivo taky. Přijel Andrea, tož nemlík to samé, on je od něj 20 let starší. A ona tam se seděla, až 8 piv, normálně s přehledem, jo, kračela dolů, jako. My jsme normálně zírali a teďka pak můj chlapík říká, ty Pavlo, ale ty už tady žiješ, a já teď mám že máš i ten hlas, jak ty řekně. Ale říkám, něco pít. hotovo. My potom, když jsme byli na Kerkyře, to vlastně jak nevydrželi. My na Kerkyře 12 dní, zároveň se odvíjel v tom bucu, že my jsme někam jeli i na výlet a zakotávalo, Edi, kde jste? A já říkám, to je v Pavlí, teďka jsme jeli. A jo, jdem tak, čekáme vás u Zorby. A lidi, a my zás u Zorby, náš Jakub do 12 tam běhal, jako pohoda, normálně v hospodě. A my zás jedno, to byl tak naučný zájezdek. Normálně my řízení, ne, to vůbec ne. Já nemyslím, ale reklamně. Tak kterou chceš, tak toto. Můžu si čupnout, jestli to jo. My jsme právě loni na Krétě poprvé potkali takový směrem. Přijísli tam nikdy neviděli. Kterou chceš teda? Taky dobré. Vláda čistou. A já nečistou. Čistou, nečistou, špinavou. Tak špinavou. A můžu být vždycky jablečné. Krásně po vás, krásně po čem Kdo? Ona přijde. Tak. Renátko, penicilín? Alebo čistou. Penicilín.
Nenderovaný. Co někdo se mluví, jo? To taky jde. No to jak to řekla Zdenka teďko, každý se nějak vyvíjí, no. Tak si právě on paradoxně vzal výjimku, že? No. Já jsem nemohl jet ani. Jo, mo. To už když si vemeš... To už když si vemeš vlastně ten Tomáš, ten Gimli, veď, to je takovej střícnej kluk. Musíme mu 7. popřát. No a teďko ten Pavel tam chodí, ten pás. Jo. A 9. fakt všichni na mě. A ještě někdo tam teďko. A jenom mistra prosíme na rodu. A to byla právě při... Ovlivní náš výběr. Já mám Edita to vysloveně vyžádala. Já jsem jenom řekla, že jsem si nemohla na 1. máje vzpomenout na slova. A ty začal zpívat. To bylo všechno. No. Buď v práci přes. Buď v práci přes. To není smíku, to je vážný. Tohle text byl rád zrej Baťa. Tomu nevěřím. Jo, když to hráli jako na Chtěla, nebo si to Masaryk zase jak si Baťa by to prý to by nemohli hrát píseň práci. Ne. Když to Láďku, to by se mohl nahrát, člověk. Přestalo. No počkej, ale tě to došlo, Jirko. Ona ti říkala přímo ne. Ano. No, tak to ti říká, že se máš styknout. Jo. To neznamená, ano, a v řečtině to znamená, že Tak ano. to by potom viděla Chobota. To jsi nepochopil. Počkej, kdo ti to hovorí? Řekni mě. Když říkala ne, takhle. Já už jsem prostě měl ty... Ale musela ukývat Ne, ty slípíčky. Bermudky, jo, krátky. Už jsem to tam měl nagalovaný. A ona ti řekla. Mal na kávu. Jakub, Taky maličký. poslouchej. Vemte si druhé kolo. Já jsem něco řeknu. Teď tady byla ta paní majitelka, která mi říkala s loupačkou, že dostaneš. Já to brala pod tlakem. Já ti dám, že Protože neslyšíš. já neumím nejíst, když to no já právě, to já se předmůžu ráda. Já ti dám, že neslyšíš. Počkej, šéf. A já ho vypil pitomec a v tu ránu jsem pod stůl klep. A já ho vypil pitomec a v tu ránu jsem pod stůl klep. Doufám, že tak nikdo nezopanete za 2 hodiny. Nebo Za 3.